Ahoj lidi, doufám, že nahrávám, to je jedno. Takže znova, ahoj lidi, chtěl bych vám dneska ukázat návod, jak odstranit vlastně nápis na Vares třeba Minecraft Bad Video Cards. Chvíli mi to naběhne. Já jsem nikdy s tím problém neměl, až teď, a to je na jiném stroji. A mám na to dvě alternativy, možnosti. Pokud se vám toto objeví, já tady mám XPčka, tady tu mám takový prapodivnej styl sedmičko Vist, no Visty a sedmičky, mám takový stylery a tak prostě, pardon. Prostě pokud se vám toto objeví, Minecraft Bad Video Cards, takže buď to si stáhněte ovladače na vaši grafickou kartu, ty nejnovější ze stránek, já nevím, pokud máte ATI, tak jděte na AMD.com, tam si najděte vaši grafickou kartu, pokud máte Nvidia, tak si jděte na Nvidia.com, nebo jaký mají stránky, já nevím, já jsem nikdy Nvidia neměl. Pak, co budete potřebovat? Teda, no, jak to vlastně odstraníte, až byste to aktualizovali a nešlo by vám to pořád. Tak prostě já mám XPčka, ale jak ve Vistách, tak v sedmičkách prostě udělat takhle vlastnosti, to asi nebude takhle ve Vistách a ve sedmičkách, ale nevadí. A prostě se nějak dostanete do rozlišení, jak ve Vistách, v XPčkách, v sedmičkách. V XPčkách je to takhle, dáte na vlastnosti, otevře se vám toto a dáte si tady nahoře nastavení. Ano. Pak si dáte tady upřesnit a tady máte nějaký výběry nahoře, obecné, zpráva barev, adaptér, nějaký tady media, akcelerátor, driver, monitor, adaptér, poradce při potížích. A jediný, co vás tady bude zajímat, tak je poradce při potížích. A tady máte toto, tady žádná a úplná hardwareová akcelerace. Toto vám píše Bad Video Cards, tak si to dáte na třetí tu čárku a musí vám to psát zakázat urychlování rozhraní Direct Draw a Direct 3D i všechna urychlení ukazatele a vykreslování. Použijte toto nastavení bla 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 bla. Taky bych doporučoval mít nainstalovaný aspoň Direct X9, pokud nemáte nebo nejste si jistí, tak běžte, já nevím, někam na stahuj.cz, no, já nevím, slunečnice a tak, a stáhněte si prostě DirectX 9.0 nebo 09. Pak dáte OK, no použít, já jsem si monitor, mikrofon, sorry. Dali jste použít nebo OK, a tady dáte taky OK, vám to uloží. Tak, ježiš, teď se tam začalo sekat, co to sakra je. A tady si třeba pustíte Minecraft Vares, je to i na Vares, jo, pozorňuji. A dáte takhle Enter Game. A Mojang, vidíte, jde to. Takhle vám to sice možná bude dělat někde jakože tečky černý, ale to nevadí. Jo, a ještě jedna rada. Měli byste si asi, teď se mi to bude asi hodně lagovat, ale bych pro vás neudělal. Měli byste si asi stáhnout Optifine a no, to budu mít lagy. Měli byste si stáhnout Optifine a nějaký texture pack, protože v defaultu budete mít strašně rozmazaný kytky, houby, sazenice stromů a tak všechno. Protože třeba dřevo a torče, tak všechno prostě, nebude to hezký. Ježišmarja. Vidíte, ani v těch texturách, ale když si stáhnete nějaký tady, já používám teďkom Faithful, ježiš, 15 fps. Když si stáhnete nějaký prostě textury, tak prostě, to je lepší. Nějaký nenáročný, Faithful je 32x32, není zrovna moc náročný. A stáhnete si ten Optifine a omezíte si detaily a tak všechno možný.
tak prostě vám to bude to sice takový jakože trošku rozmazanější, vošklivější, ale rozhodně se to bude rád hrát a myslím si, že je lepší než nic. Tak to bude asi pro teď všechno. Jde to jak na Premium, tak na Vares, jo, teď jste sami viděli. A pokud vám jdou jiné hry bez toho, tak doporučuju to tam zase, vždycky když dohrajete Minecraft, tak zase dostanete do toho rozlišení a dáte se upřesnit a zase do toho vrátíte zpátky, protože pak byste měli ošklivý i jiné hry a to si myslím, že by nebylo zrovna dvakrát příjemný. A tak, takže pokud se vám toto video líbilo, no to ani ne, ale pokud vám aspoň trošku pomohlo, prosím dejte mi palec nahoru, moc mě to potěší. A pokud byste měli nějaký jiný problémy, napište do komentářů a já se mě pokusím udělat video. A to je asi tak všechno. Pokud by někoho zajímalo, jak si tady ty styly Windows, jak si změnit tady ty styly XPček na sedmičky, tak prostě není nic jednoduššího, než napsat do Google Windows X, no prostě na to možná tak někdy udělám video. Takže se pro dnešek mějte a ahoj.